Ahoj válečníku, čí duše nikdy nezemře. Udržujte oheň hořící uvnitř vás hořící, protože je absorbován do vaší duše. Protože on tě přivedl na tento svět. Vaším osudem je člověk, který mění svět. S miliony schopností v sobě. Jsi jako zářící diamant v bahně. Život se kolem tebe šíří. Vstávej, vstávej, vstávej. Uvolněte v sobě všechny schopnosti. Ukaž světu, co umíš. Vaše přítomnost znamená hodně pro vás, ostatní a vaše okolí. Nemární svůj život. Žít bez naděje je k ničemu. Nemá smysl plakat nad mrtvými. Život je plný bojů. Bradu vzhůru. Prolomt temné mraky, které vás zahalují. Dostaňte ze sebe světlo života. Nemá smysl ubližovat si jako východisko pro zničené sny. Nemá smysl hledat chyby na druhých, abyste zakryli své chyby. Nechte to všechno jít. Pusťte v sobě všechny řetězy úzkosti. Vykročte vpřed s jistotou jako válečník připravený čelit všem překážkám před vámi. Usmívejte se hrdě, protože jste válečník s ocelovou mentalitou. Usmívejte se s hrdostí, protože jste připraveni bojovat s nejistotou. Fyzické omezení nebo není překážkou k zastavení vaší nesmrtelné duše. Tak vysoko jako nejvyšší hora světa, široká jako nejširší moře na světě, udělejte to nejlepší pro sebe i ostatní. Jsi jedním z vyvolených, aby udělali tento svět lepším místem. Na světě není hloupý člověk, ale jen proto, že v sobě nevidí potenciál. Pokud to někdo dokáže, dokážete to i vy. Znalosti lze snadno najít v knihovnách nebo online, na co čekáte. Dlouhé O válečníku, nechte oheň uvnitř hořet a nikdy nezhasněte. Nikdy v životě nepřipouštěj porážku. Jakmile spadneš, 1000krát vstaň. Tohle není čas sedět a klábosit. Už není čas sedět a čekat na pomoc a soucit, začněte jednat. Přesunout. Každý má talent a dovednosti. Musíš tomu věřit. Překonat všechny překážky. Přijďte vyhrát. Přijďte vyhrát. Buďte stateční proti všem zkouškám a překážkám, jako pouštní lev, který se nebojí bouře. Jsi to ty, bojovník, který se nikdy neomrzí. Válečník s milionem snů. Válečník, který dokáže uskutečnit pohřbené sny. Život je jen jednou. Udělej svůj život užitečným pro sebe, pro ostatní a pro své okolí. Tak jste dobili svět. Věčné vítězství je vyhráno. Nezapomeňte. Heheheha. Ahoj válečníku.